Prima uvádí Inga Lindström, Hry lásky v Samlundu, podle stejnojmenné povídky. Knížka vyjde už za dva dny. Měli jsme na ně vytisknout tvou fotografii. Kdyby lidi věděli, jak báječně tajemná, hodná Greta vypadá ve skutečnosti, šly by knihy doslova na dračku. Inge, já se stěhuju. To přece vím. A taky mě to těší, už kvůli tobě. Ačkoliv bys mi měla vysvětlit, proč se stěhuješ do té pustiny. Frido, potřebuju do dvou novou obálku. Jo. Inge, stěhuju se dneska. Cože? A proč zrovna teď? Dům je konečně volný a začíná školní rok, prostě se to hodí. Upřímně, je v tom chlap? Ne. Bože, chráň, s mužskými jsem už skoncovala, jednou pro vždy. Ano, hned. Nemůžeš se přece odstěhovat ze Stockholmu těsně před vydáním své knihy. Potřebuju tě tu pro interview. Já interview nedávám. A co třeba krátké čtení? Nepořádám žádná čtení. Fotografování? Ne, nechci, aby lidi věděli, jak vypadám. Pak by mě kdejaký otrapa oslovoval na ulici, žádal mě o radu a v mém životě by nastal děsný chaos. Teď se to stěhování vážně nehodí. Chci vést klidný, předvídatelný život. Jenže na venkově je spousta hmyzu a nemají tam ucházející laté. Pobíhá tam divá zvěř. Sylvie, ty musíš zůstat ve městě. Město je chaotické, můj rozvod byl chaotický. Chci žít v místě, kde se ráno probudím a všude bude ticho. O, bože, musím jít. Měli bychom s Hanou opustit dům ve 14.20, abychom chytili trajekt 16.35. Když ho zmeškáme, jede až v 17.15, což by znamenalo, že se tam nedostaneme dřív než v 18.30, což by zase znamenalo, že... Znamenalo jistou smrt. Že přijdeme později, než bylo v plánu. Ano, a to mě znervozňuje. Budeš mi tak chybět. Nestěhuju se přece tak daleko, jen se vracím. Inge, hovore. Jo, už jdu. Fajn. Čau. Jo, tady Inge. Máš laptop? Jo. Kalkulačku? Sešit na matiku? Průkaz? Jo, mami, nemůžeme nic zapomenout. Dům je prázdnej. Člověk si nemůže být nikdy jistý. Ale něco jsme zapomněli, ne? Tenhle seznam si už kontrolovala 100krát. Nemůžeš prostě věřit, že máme všechno? Čau, Dome. Můžu řídit? Ne. Nejednáš se mnou jako s dospělou. Je ti 15 a pokud vím, tak nemáš řidičák. Někdy jsi fakt měšťačka. Něco chybí. Věděla, že jsme něco zapomněli. Tak, milá dcerůko, tvůj králíček, tvoje odpovědnost. Měla jsem na to myslet. Měl ještě dostatek krmení na pár dní. Zmeškali jsme trajekt v 16.35. Jo, a přece ještě žijem. Kam pak to jdeš? Trošku se tu porozhlídnu. Sejdeme se pak na trajektu.
Nemůžeš tu nechat Viliho na sluníčku. Pojď si pro něj. No. Ach, Vili, nikdo tě nemá rád. Promiňte? Gengeshing. Sladký ušák. Patří mé dceři, Vili. Vili? Zajímavé jméno pro dceru. Hana. Hm? Moje dcera je Hana, králík je Vili. Díky. No tak hezké čekání ve frontě. Díky. Taktéž. Hezké čekání ve frontě. Bože, to mě mrzí. Jsem já to ale nešika. Jsi celý mokrý. To nic, byla to moje chyba. Měl jsem si dávat pozor. Když už na sebe furt narážíme, já jsem Sven. Sylvie. Vylil jsi skoro celé pití. Jo. Mohla bych ti dojít pro nové? Díky. Tak jo. Pohlídal bys ho? Jasně. Já nevěděla, jestli máš radši borůvkový nebo čokoládový, a tak jsem vzala obojí. Čokoládový. Pro mě vždycky čokoládový. Páni. Jako malá jsem si myslela, že když sním moc čokolády, roztaju na sluníčku. Ale od té doby, co vím, že je to blbost, neživím se prakticky ničím jiným. Já měl to samé se zmrzlinou. Když jsem jí snědl moc a vyběhl ven na sluníčko, namlouval jsem si, že přesně rozeznávám, jak se mi pozvolna mění povrch kůže. Ano, a jak pomalu měkne. Jakoby kůže podivně odtékala. Jakoby kompletně skapalněla. A pak jsem vždycky vběhla zpátky do domu. Měli jsme stejnou představivost. Budeš to číst? Tisíckrát hodná Gréta? Mhm. Ještě nevím. Připadá mi úžasná. Vážně? Někdo si možná řekne, že jsou to takové poradenské sloupky, ale podle mě jde o mnohem víc. Občas je i poetická. Někdy je ovšem trochu neflexibilní. Neflexibilní? Vážně? Já myslím, že možná přísná, ale neflexibilní? Divné je jen, že nikde není k vidění její fotka. Pravděpodobně je šeredná. Třeba je jen trošku plachá a chrání si svoje soukromí. Nejradši mám ten příběh o muži, který měl pocit, že je ztracený a nepatřičný. A ptal se Gréty, co má udělat, aby našel cestu k lidem. A ona mu odpověděla. Přečti si knihu, abys věděl, že nejsi sám. Pohleď zvíře a zjistíš, že jsme ve spojení se vším na světě. Pohleď někomu hluboko do očí a uvědomí si, že nikdy nemůžeš být nepatřičný. Jsi v pořádku? Ano, jen mě udivuje, jak skvěle si pamatuješ Gretinu odpověď. Ta je tak precizní, moudrá a poetická, že nebylo těžké si ji zapamatovat. A kam jedete? Tvůj králík a ty? Stěhujem se do Samlundu. Fakt? Já bydlím v Samlundu. Ano? Jo, a ty se stěhuješ do Samlundu s dcerou, králíčkem a manželem? Ne, jenom s dcerou. Manžel mi utekl s 23letou Brazilkou a žije s ní na hromádce. To je mi líto. Aspoň jsi to jednou zkusila. Já z toho měl vždycky strach. Možná si prostě jen nenašel tu pravou. Jo, možná máš pravdu. Vážení cestující, hovoří k vám kapitán.
Za několik okamžiků přistaneme a prosíme... Asi bychom měli pomalu sejít dolů. Když budeš v Samlundu hledat knížku hodné Grety, zastav se v knihách Deja Vu. V centru města. Knihy Deja Vu, mrknu se. Fajn. Já jen doufám, že se nevidíme naposled. Já taky. Mami, v pohodě? Co? Jo, jo. Jsi celá rudá. To nic. Káva byla horká. Musíme si pospěšit. Pojď. Billy, zapomněli jsme Billyho. Pověz mi, Hano, myslíš si, že jsem neflexibilní? To jako vážně? Jsem moc ráda, že jsi to konečně uvědomila. Vždycky chceš vědět, co bude následovat a všichni musí dodržovat tvá pravidla. Prosím. Mami, pojedeš? Mami. Tak jo. Už jsi zase celá ruda. No post. Víš jistě, že jsi v pořádku? Jo, jsem v pohodě. Jsi v pohodě? První den našeho nového života. Bude nám tu dobře? Bude nám tu nádherně. O bože, už jsou tady, jsou tady, jsou tady! Já jsem tak ráda, že jsi tu. Tolik jsi mi chyběla. Ty jsi mi taky moc chyběla. O bože, Hano, vypadáš úžasně. Ahoj. Ahoj. Tatu všem zlomí srdce. Jo, já vím. Psací stůl musí semhle. Psací stůl by měl být nasměrovaný vždycky k východu. Ne, ne, ten žlutý stolek musí přijít vpravo vedle dveří. Je to totiž odkládací stůl a musí stát u dveří. Když totiž přijdu domů, můžu na něj položit klíče, jinak nevím, kde je mám. Vzpomínáš si? Jo, koukni, jak mladě jsme vypadali. Nikdy jsi mě nenechala vyhrát v ping-pongu. Jasně, že ne. Když chceš vyhrát, musíš mě porazit. Abys věděla, tvoje máma byla jednička, měla lepší známky, lepší kluky, byla lepší v ping-pongu. Jsem tak ráda, že jsem doma. Počkej, hádej, co se stalo? Šílený novinky. Mám přítele. Ale vždyť ty máš přítele pořád. Ne. Ale jo. V počátku to bylo dost nezávazné, víš přece, jaká jsem. Ale pak jsme se poznali blíž a napadlo nás, že bychom to mohli zkusit. A dělá mi to moc dobře. Cítím se tak bezpečná a opatrovaná, prostě správně naladěná. Ani, mám radost i za tebe. Uvažovala jsem i o vdavkách. Co? Já? Umíš si to představit? A jak ty? Já nevím. Máma má chlapů plný zuby. Jaký já nevím? Buď někoho máš, nebo ne? Ne, nikoho zatím nemám. Ale možná jsem někoho poznala. Co? Ne, možná z toho nic nebude. Je ze Samlundu. A bože, někdo ze střední školy? Ne, nikdo, koho známe, nejspíš z toho fakt nic nebude. Tak povídej! Poznala jsem ho na trajektu. Tak proto si vypadala jako těsně před infarktem myokardu. Je to šílené, člověk se přece nemůže zakoukat tak najednou do někoho, když ho vůbec nezná a nic o něm neví. Jasně, že může. Pardon. To je... Miláčku, ahoj. Kdyby ses zamilovala, nebyla bys možná tak neflexibilní. Já vůbec nejsem neflexibilní. Tudy se k babičce nejede. Jen jsem se chtěla na něco mrknout. Nemám řídit? Mami? Ano. Zelená, můžeme. Babičin a dědův dům zkrásnil. Ahoj. Už jsou tady. Ahoj. Ahoj, děvčata. Ahoj. Prý si na trajektu někoho poznala.
Lindeho. Ano, tak promiň. Je to ale senzace, to jsem si přece nemohla nechat pro sebe. Máš číslo jeho mobilu? Ne, nemám číslo jeho mobilu. Tak ona nemá číslo jeho mobilu, no prosím. No proboha, vždyť jsem se s ním jenom pár minut bavila. Lidi, tohle je maloměsto, najdeme. Tady je to hezké. A jak vypadá? O, to je on. Podle mě vypadal docela dobře. Asi 1,90 m, hnědé vlasy, modré oči. Sestřičko, ráda bych ti někoho představila. Moc pro mě znamená. To je Sven. Svene, tohle je moje milovaná sestra Sylvie. Ahoj. Ahoj. A tohle je moje báječná neteřána. Ahoj. Ahoj, Svene, rád tě vidím. Taky tě rád vidím. Ahoj, Viktorie. Ahoj, Svene. Sylvie říkala, že se zakouká do nějakého chlapa na trajektu. Svene, sehnal jsem tu whisky, co jsi mi doporučil. Pojď. Karle. Bude to jenom chvilička. To známe. Ty dva hned tak neuvidíme. Řekni, mami, není báječný? Tahle je podle mě hodně kůžová, ochutnej, kompaktní. Velmi intenzivní, má nádhernou barvu, co? Vypadá dobře. Co myslíš? Svene? Co prosím? A teď pozor, třeba ti víc zachutná tahle. Sylvie? Všechno v pořádku? Ano, všechno v pohodě. Jemná a karamelová. Jsem tak ráda, že jsme tu všichni pohromadě. Nádherná barva. Co myslíš, která je lepší? Zlatou podáš mi lžíci? Na. Díky moc. Já bych zase prosil kousek kuřete. Já, prosím. Děkuju. Vyprávěj nám o tom chlápkovi z trajektu. Pro boha živýho, přestaňte dělat takovou vědu z obyčejného klábosení. No tak moment, moje sestra někoho poznala a když říká, že se jí líbil, je to na pováženou. Protože od rozvodu jí nebyl nikdo dost dobrý. Má totiž přesnou představu, jaký má muž být a co má dělat. Četl jsi někdy její sloupek? Ty píšeš sloupky? Já ti to neřekla. Hodná Greta je moje sestra. Ty jsi hodná Greta. Ty znáš hodnou Gretu? Jasně, znám. Prý ji někteří považují za neflexibilní a myslí si, že je šeredná. Ach tak, to jsou ale hodně vedle, ne? Hodná Greta je nádherná. O, ty jsi tak sladký. Tak, co si o něm myslíš? Je milý. To je všechno? Je to nejúžasnější chlap na světě. Opravdu, mám z tebe radost. Myslíš, že mě má rád? Určitě. Myslíš, že jsme dobrý pár? No, moc si přeju, aby to vydrželo. Lineo, neviděla jsem ji ještě nikdy tak zamilovanou, ty jo? Chodila stolika grázly, Sven je pro ní požehnání. Pamatuješ, jak se zhroutila? Proboha, kdy se zhroutila? Ach, bylo to hrozné, když ji podvedl ten mizernej barman. Lásko, to bylo přece před tím policajtem. Žena. Cože, policajtem? Ne, to byl ten stavitel Jachet Bjørn. Vlastně je to fuk. Sven ji po těch zklamáních zase postavil na nohy. Stabilita ji fakt dělá dobře. Hele, udělejme všechno proto, aby to už konečně vyšlo, jo? Milá hodná Gréto. Můj bratr dostane vždy vše, co chce. Když s ním o novém autě, zaručeně ho bude mít dřív, než si ho můžu dovolit já. Teď mi vyfoukl mou vysněnou práci a před časem se oženil se skvělou ženskou, která se mi už léta líbila. Cítím vůči němu doslova zášť a žárlivost. Co mám dělat? Milý pane závistivče, nejkratší cesta do neštěstí vede, když se někdo srovnává s někým jiným. Nesoustřeďte se na to, co nemáte, ale zaměřte se na báječné věci, které máte. Přejte bratrovi jeho zasloužené štěstí. Dívejte se vpřed a hledejte to svoje.
špatně, nebo přijdeš pozdě do školy. Hned první den. Mami, chceš toast? Aha. Ještě jsme toastovač nevybalili. Chceš džus? Pojď, naleju ti džus. Ne, musíme jet, můžu řídit. Ne, stůj. Je to divný, když tu nikoho neznám. Určitě si tu brzo najdeš nové přátelé. Tvoj, tvoj, tvoj. Kdybych věděla, že chodíš s mojí sestrou, nikdy bych tě nezvala na kávu a na dort. Dobré jitro. Dobré jitro. To by byla škoda, protože bych se nedozvěděla, že jsi jako malá myslela, že roztaješ na slunci. A aby bylo jasno, nikdy jsem netvrdila, že jsem se do někoho zakoukala. Řekla jsem jenom, že jsme si hezky a nezávazně popovídali. Ještě, že to vím. Bylo to taky velice milé popovídání. Moment, ty se mnou flirtuješ? Jen si povídáme. Radši ani spolu nebudeme mluvit. Ještě jsem nezažila, že by to moje sestra myslela s někým tak vážně, tak to prosím nepokaž. Zrovna dnes ráno dorazili. Vypadají pěkně. Moc rád si s tebou povídám. Věř mi, nemáme žádný důvod spolu nemluvit a nebýt přátelé. Ne, uděláme líp, když si půjdeme každý svou cestou. Tak jo. Když myslíš, že je to nevyhnutelné, přirozeně to respektuju. Fajn, prima. Půjdeme si z cesty. Skvělé, čau. Čau. Ahoj. Nemluvit. Nezapomeň. Asi bude lepší, když příště poběžíme každý jinou pěšinou. Jenže já běhám pořád tudy. Já tudy běhala už jako malá. Když poběžíme mlčky vedle sebe, vůbec nám to neuškodí. Páni. Ty to tu neznáš? Ne. Nejkrásnější výhled na moře v Samlundu. Tam vzadu je ovstromský maják. A tamhle Bembergová skála. K ní se dřív chodili pubertáci muchlovat. Jo, a dělají to pořád. Ano? Já se radši vrátím do knihkupectví. Halo. Mami? Kdo je to? To je Per. Ahoj, Per. Dobrý. Myslím, že je pomalu ten správný čas jít domů. Od kdy je u nás večerka? Od teď, rozluč se a jdeme. Čau, Pére. Tak. Co tě to pro boha napadlo? Vždyť ho vůbec neznáš. Pére je z mý třídy. Tak jsem to nemyslela, aby ses tak rychle zpřátelila. Radši se od toho kluka drž co nejdál. Kdo tě odvleče k muchlovací skále, tento s tebou nemyslí dobře. Kruci, mami, nežijeme přece v padesátkách. A to ti nenapadlo, že jsem ho odtáhla k muchlovací skále já? Tak to mě zneklidňuje ještě víc. Vždyť je to přirozené. Uviděli jsme se a hned jsme měli jasno. Jak jasno? Že patříme k sobě. Je to láska. Ano, prosím. Po jedné vyučovací hodině. Ne, byly to dvě hodiny a to někdy bohatě stačí. To nemá s láskou co dělat. Ty ses taky seznamovala na trajektu. Jo, a taky z toho vůbec nic nebude. Jenom jsme si povídali. Necourám se s ním někde po lese. Takže ty jsi to s láskou vzdala a já musím taky? Kruci, Hano, to je to tak těžké pochopit. Chci přece jenom, abys přemýšlela o tom, jestli je vhodné nechat se osahávat klukem, kterého znáš sotva dvě hodiny. Zuříš, protože se ve mně probudily hluboké city. Nenávidím tě. Ahoj, dědo. Ahoj, zlatíčko. Ahoj, tati. Ahoj. Co tu děláš? Chtěl jsem se zeptat, jestli můžu být pár dní u vás.
Nezůstaneme tu dlouho. Tati, co se stalo? Nic. Jak nic? Máma tě vyhodila, nebo co? Dám svýho králíčka k Williamu, jo? Jo, ale nechci žádné mladé. Louis je samec. A nebudou se spolu rvát? Ne, sámci se spolu bezvadně kamarádi. Tati, nechceš mi říct, proč jsi tady? Myslím, že ne. Tenhle stoleček tady bude vypadat mnohem líp, když bude stát tady po straně. Ne, tati. A pak mě ještě napadlo, jasně, obývák bude teď moje ložnice, ten tvůj nábytek mi vždycky vadil, nehledě na ten stůl. No nic, a navíc ten obraz, Sylvie, ten obraz tady visí naprosto špatně. Potřebuje světlo, slunce, aby mohly všechny barvy pěkně vyniknout. A proto může viset jenom na jednom místě, a to tady. Vidíš, hned to vypadá jinak. Jo, táta se stěhuje z domu pořád. No jo, ale proč? Já myslela, že naši mají perfektní manželství. Možná to stěhování obnovuje jejich dobré vztahy. Přestavil mi veškerý nábytek. Za chvíli se zase nastěhuje k mámě. Hanna se chová nemožně. Já v jejím věku u muchlovací skály bydlela a koukni se na mě teď. Ahoj. Ahoj. A přesto jsem našla tak báječného chlapa. Dáš si kafe? Rád. Už jsi našla toho chlápka z trajektu? Má přítelkyně. Co? On ti volal? Ne, prostě to tak nějak cítím. Měl snubní prsten? Ne. Mluvil o dětech? Ne. Třeba s ní jenom zabíjí čas a ty jsi ta pravá. Ne. Možná je to povrchní pipka a ty jsi pro něj lepší. Promiňte. Spíš si myslím, že ta jeho přítelkyně je s ním šťastná. Já být tebou nepřemýšlela bych o jiné ženské. Teď musíš zapomenout na hodnou Grétu. Tady jde o tebe. Co si myslíš ty? Jestli nemá chlap snubní prsten, vyjeď po něm. Ne? Ahoj, Inge. Já mám krizi. Můžeš přijet? O bože, jsem ráda, že jsi tady. Odstěhovala jsem se do Samlundu v naději, že budu mít konečně klidný, předvídatelný život. Spoléhala jsem na klid v přírodě, ale je to tu horší než ve městě. Co přesně máš za krizi? Načapala jsem dceru, jak se muchluje u skály s klukem, kterého poznala chvilku předtím. To není hezké, ale na opravdovou krizi to nestačí. A co tohle? Táta opustil mou mámu, nastěhoval se ke mně a nechce mi říct, proč. Navíc mi přestavuje nábytek. Bože, pomoc, stěhuje nábytek. Inge, zamilovala jsem se do přítele mé sestry. No páni, tak tomu říkám krize. Poznala jsem neuvěřitelně skvělého chlapa na trajektu do Samlundu. Když jsem ho tam poprvé spatřila, nevypravila jsem ze sebe kloudné slovo. Zvláštní, ale je to první chlap po 10 letech, který se mi líbil. Myslím, opravdu líbil. Mm-hmm. Jo, jenže za několik hodin mi u nás doma Linnea s radostí představí svou údajně životní lásku. A kdo to je? Ten chlap z trajektu? Ten chlap z trajektu. Bože, to ne. Pravdou ale je, že Sven a Linnea se k sobě vůbec nehodějí. Určitě ho opustí, jakmile se s ním začne nudit. A ty pak aspoň budeš moc zamést střepy jeho rozbitého života. Do té doby si ho ale vyžeň z hlavy. Je to lepší. Koukni se. Myslím, že je to můj táta. Ty sebou taháš dalekohled? Příroda je divoká a nevypočitatelná. A já jsem vybavená. Mám nůž, sešívačku a náplast. A sešívačkou chceš přicvakávat lišky ke stromu? Ha, ha, ha. Co se děje? Půjč mi to. Počkej. Kdo je to tam s ním? Pověz. No. A určitě jsou jen kamarádi. Moc, moc, moc dobří kamarádi. Díky ti, že jsi sem přijela až ze Stockholmu. To bude dobré. Tvůj otec pravděpodobně není gay. Gay? A vrátí se k tvé matce zpátky. A kvůli Haně si nedělej starosti. Muchlovat se s klukama je v jejím věku normální.
Nemůžeš nic dělat. Nemůžeš nás zastavit. Chráníš se vůbec? Někdy. Někdy? Ano, vždyť můžeš otěhotnět. Jestli do toho vlítnu, bude to mrně plod naší lásky. Je ti 15, žádné plody nebudou, jasné? Na plození jsi ještě hrozně mladá. Jen proto, že ty si na chlapy zanevřela, nemusíš prudit každýho, kdo v sobě má jiskru vášně. Vždyť toho kluka sotva znáš, ani nebereš pilulky. Pro boha, já znala tvého otce skoro 2 roky, než jsme se poprvé políbili. No skvělý, aspoň vidíš, jak to dopadlo. Omlouvám se. Ale ty prostě nechápeš, jaký to je se do někoho zamilovat a toužit se ho dotýkat. Co pak už nemáš chuť na sex? Ne! Ahoj! Vítám vás na každoroční samlunské jachtařské regatě. Kapitán Jens Horn vám přeje krásné a vzrušující chvíle na palubě. Něco nám donesu. Jak jste se seznámili? Na lodi. Uviděla jsem ho a hned jsem věděla, že ho chci. Romantický. Co, mami? Pověz, měla jsi ten pocit taky u Kristiána? Nebo u Tomase? Měla jsi ten pocit taky, když se slíbila s Hansem? Nebo s tím, jak se jmenoval, Simon? Abys totiž věděla, tvoje teta střídá chlapy jako ponožky. Pokud tím chceš říct, že jsem měla spoustu partnerů, je to pravda. Sven ostatně ví o mé radši minulosti a já o jeho. Tak, holky, sektík. Přeju hezký večer vám oběma. Ať žijem. Milá hodná Gréto, naše kočička je vážně nemocná a já myslím, že ji budeme muset nechat uspat. Jenže můj muž považuje eutanázii za vraždu. Kromě toho je posedlý s cestnou myšlenkou, že naše kočka bude žít věčně. Podle mě to zvíře opravdu hodně trpí. Co mám dělat? Milá ženo šílence, kdo je tak hloupý, že vydrží s mužem, který se domnívá, že kočky žijí věčně, ten riskuje i svůj vlastní život. Odtok v kuchyni je opravený. Bože, tati, vyděsil jsi mě k smrti. Promiň, asi jsem usnul. Je všechno v pořádku? Vypadáš smutně. Chovala jsem se dnes jako naprosto pitomá nána. Holka, i hodná Gréta mívá někdy špatný den. Tati, viděla jsem mámu tančit s jedním mužským. Chceš o tom mluvit? Ne. Tak ne. Dojdu si pro pivo. Ti omluvit. Včera jsem se zachovala jako hnusná mrcha. Mrzí mě to. V pohodě. Jsi moje sestra, už jsem ti odpustila. Věc se má tak. Ráda bych ti to všechno v klidu vysvětlila. Kdybys totiž znala pozadí, určitě bys to celé snáze pochopila. Nic nemusíš vysvětlovat, jsi zkrátka zahořklá. Zahořklá? Jo, dlouho žiješ jako single a proto jsi tak zatuhla. Já jsem naprosto uvolněná. Tak jo. Potom jsi hnusná potvora. Jestli jsi mě sem pozvala, abys mi vyčetla, co je na mě špatného, můžu zase jít. Pro boha, tak jsem to nemyslela. Chci ti jenom pomoct.
Jelikož se to s tím mužským z trajektu nějak nehýbe, nemůžeme ti dát s někým dohromady? Co? Hrajete si na kopíře? Sven má pár bezva single kámošů. Můžeme si udělat pěkný večer ve čtyři. Ne, teda Lineo, já... Kdo by se k tobě tak hodil? Ingmar? Na Ingmara je Sylvie moc chytrá. To máš pravdu. A co ten, co s ním hraješ tenis? Bjørn? Bjørn! To nevím. Lineo, prosím. Lars! O můj bože, Lars! Lars je perfektní. Je chytrý, dobře vypadá a je rozvedený. Můžete si celý večer povídat o svém rozvodovém traumatu. Hele, kdyby... To je super, hned mu zavolám. Je zrovna v práci, stejně se mu nedovoláš. Kdybych si chtěla dát s někým rande, udělala bych to sama. Zlato, je důležité mít životního partnera. Nechceš být přece věčně sama, že ne? Larsi? Larsi, tady Linea. Jak se pořád máš? Hele, jsem tu zrovna se Svenem a se svou okouzlující sestrou Sylvie. Ona je taky single. A protože i ty jsi sám? Huh? Jo, není zrovna nejmladší, ale vypadá pořád dobře. Je neuvěřitelně zachovala. Poslíš, teď tu stojí vedle mě, proto radši stručně. Ona je báječná. A byl bys vážně idiot, kdyby se ti nelíbila. No tak super, my čtyři dnes večer budu se těšit. Čau. A budeme párovat. Nenávidím tě. Myslíš, že jsem na sex moc mladá? 15, to jsi fakt hodně mladá. Jsi si jistá, že zvládneš tu bouři citů, když s někým budeš mít sex? Jasně. Pak jsi asi stará dost. Kolik ti bylo, když ses s babičkou poprvé vyspal? Bylo nám 14. Ha! Tati, kde je ta modrá skřínka? Ta s telefonními seznamy? Ne, ta modrá se šperky. Ta je teď na telefonní seznamy. Tvoje šperky jsou v kuchyni v šupích. Budu hned hotová. Můžeš jít zazvonit? Můžeš mi prosím pomoct? Jo. Můžu se tě na něco zeptat? Ptej se, na co chceš. Tati, jsi gay? Víš, co by se k těmhle černým šatům obzvlášť hodilo? Ty zelené boty, které máš pořád na chodbě. Mami, vypadáš fakt cool. Jsi nervózní? No, cítím se tak trochu jako při výprodeji. Když nemůžeš dostat chlapa z trajektu, ber Larse. Díky za tip. Děda říkal, že měli poprvé sex, když jim bylo teprve 14. Díky. Nezapomeň si kondomy. Juhu, něco na povzbuzení. Nedělej si velké naděje, pokud jde o Larse. Na první pohled je možná šarmantní, ale umí taky pěkně nudit. Ale jdi, Lars není vůbec nudný. Co vlastně dělá? Je advokát. Vydělává fůru peněz na problémech jiných lidí. Snad se to neodráží také na jeho charakteru. Hele, co je to s tebou? Proč? Představuješ ho jako hroznýho náfuku. Jenom se snažím ukázat jeho realistický obraz. Kdybych tě neznala, řekla bych, že to chceš sabotovat. Jestli jedem do Lindálu, tak si minul výjezd. Jezdí se tam tudy. Kruci, promiňte. Ty nechceš, aby se spolu seznámili? Lars je fajn chlap. Skvělé. Dopadne to dobře. Ráda tě vidím. Ahoj. Já tebe taky. Ahoj, Svene. Ahoj, já jsem Lars. Sylvie, ahoj. Rád tě poznávám. Báječný nápad s tou večeří. Už jsem objednal stůl. Chcete vážně sedět tak blízko u vody? Za chvíli tu bude spousta komárů. Sylvie, nesedneme si raději někde uvnitř? No, tak jo. Mně to připadalo u vody lepší.
Tady je trošku rušno kvůli toaletám. Sylvie? Sylvie. No, mně to připadalo u vody taky docela pěkné. Proč jsi mi neřekl, že tvoje přítelkyně má tak atraktivní sestru? A ty, Larsy, Sven říkal, že jsi prý advokát. Jo, přesně. Můj obor jsou lidská práva a životní prostředí. V Bruselu teď zastupuju v jednom procesu včelaře a ekologické aktivisty. Jde o žalobu na chemické koncerny. Co? Vyrábějící pesticidy, které škodí včelám. A ve volném čase pomáhám stavět školy pro indické děti ulice. To zní velmi zajímavě. Přečetl jsem všechny tvé knížky. Co? Všechny? Jak všechny? Napsala jenom jednu. No, když se Linnea zeptala, zda se dnes nepůjdeme někam najíst, zaslechl jsem tvoje jméno a přišlo mi velice povědomé. A vzpomněl jsem si na svůj oblíbený svazek lyrických básní. Ty máš v oblibě lyrické básně? Ano, mám, jmenuje se Až roztaju na slunci. A autorkou téhle působivé básnické sbírky není nikdo jiný než Sylvia Nýdálová. Takže Hodná Gréta a Až roztaju na slunci, to jsou dvě Sylvíny knížky. Můžu? Díky. Směr rybník, směr měsíc, raději nemluvit. Bude-li bohatý, bude-li strohý, bude-li nadutý, do jasnější země, někam do vyšších míst i hned se vydejí, pospěš, utíkejí, pouto zpřetrhej. Překrásná báseň. Je to skutečně už celá věčnost. Patrně se ti do ruky dostal jeden ze tří exemplářů, které se tehdy prodali. Miloval jsem ji. Rád ti tu knížku někdy půjčím, je to opravdu klenot. Díky. Musím se přiznat, že už jsem léta její velký fanda. Četl jsi sloupek Hodné Gréty o tom, jak žena otěhotní po rande na jednu noc a rozhodne se s tím mužem vychovat dítě jako platoničtí rodiče a nakonec se do sebe zamilují? Nebo vzpomínáš si, co poradila babičce, které připadal vlastnoručně vyrobený dárek od vnoučat tak příšerný, že jim ho chtěla okamžitě vrátit? Hodná Gréta jí napsala, aby tu zatracenou věc schovala pod postel a vytáhla ji, jen když vnoučci přijedou na návštěvu. No to je přece super. Četl jsi to? Jo? Jo? Neměl jsem příležitost přečíst všech tisíc sloupků. Jasně, musel jsi zase někde zachraňovat svět. Tak jo, rozuměli jsme. Oba jste velcí znalci. Neobjednáme si radši? Dobrý jo. Večer. Co vám mohu přinést k pití? Možná bychom mohli začít kalifornským červem. Roze? Obojí. Od každého sklenku. Díky. Sylvie, uvažoval jsem, jestli bys neměla třeba chuť na čtení v mém krámu. Zásadně nepořádám autorská čtení. Třeba je Rodné hnízdo ideální, proto s tím začít. Ne, nejsem na to dostatečně dobrá. Ale ano, věř mi, jsi dobrá. Ahoj. Lars je neskutečně nudný. Mně připadá docela příjemný. Levný trik, naučit se báseň na paměť. Chlápek, co umí z hlavy citovat moje texty, má u mě celkem slušné šance. Mohlo by se lehce stát, že se zamiluju. Opravdu? Jo. Musel by být přirozeně taky volný. A to hodně mužských dneska není, je to velká škoda. Je třeba kráčet po nové cestě. Půjdu zase dovnitř. A pak mi z ničeho nic řekla, že se mám zeptat, jestli jí skutečně řekla pravdu. Lási. Ano? Mrzí mě, že tě Linnea donutila k téhle zkoušce. Můžeš si něco vymyslet, aby k tomu podruhé nedošlo. V pohodě, Svene. Myslím, že se do Sylvie právě zamilovávám. Pozor. Vyjeďme si na loďce.
Lido, pojď taky. Jo, vyjedeme si. Já jsem utahaná, chci už domů. Pojď, svezeme se. Nekaž těm dvěma zábavu. Já jdu taky. Svene. Počkej tady. Svene. Potřebuješ se převlíct do suchy. Odvezu tě domů. Ne, to není nutné. Rádi ji vezmeme. Ne, ne. Já to zvládnu. Pro tebe je to zajíčka. Přestaň, nemůžeš ho nechat, ať to udělá. Chtěl bych se omluvit. Celý večer jsem se choval jako idiot. Ale ne. Byla to legrace, jak jsme všichni spadli do vody. Takže začnete spolu chodit, ty a Lars? Možná. Ještě nevím. A jak jsi na tom ty s Linou? Chce, abychom se sestěhovali. Oh, to je velké rozhodnutí. Jo. Oba jsme ještě nikdy nežili s někým jiným. A přesto to chceš udělat? Ještě nevím. Hele, myslím, že bych ráda udělala to čtení ve tvém krámě. Lars mi to schvaluje. Tak Lars ti to schvaluje, jo? Jo. Tak jo. Prima. Dobrý nápad. Já poběžím dál tudy, jo? Tak zatím. Zatím. Koupelně mi praskla voda a instalatér říká, že oprava potrvá 3 dny. Můžu u tebe zatím bydlet? Jo, jasně. Chtěla jsem vlastně zůstat u Svena, ale on je poslední dobou nějak divný. Jakoby byl myšlenkama někde jinde. Jo, a jak jsi na to přišla? Já nevím. Mluvím s ním a on mě neposlouchá. Jakoby byl úplně mimo. Nebo se z ničeho nic rozesměje, jako by ho zrovna něco napadlo. A když se ho na to zeptám, tak zrudne a mlčí. Myslíš, že se zamiloval do jiné? Jo, možná. Co? Ne, ne. Oh, pojď sem. Jsi jeho přítelkyně. Musíš si každý den připomínat, že si vybral tebe. A jak se směje, jak se jí přitom oči lesknou. Lesknou. Jo. A jak ladně pohupuje boky, když jde. Tak pružně. Je to tak sexy, když si to neuvědomuje. Myslím, že jsem zamilovaný až po uši. Díky vám jsem se s ní seznámil. A jak si na tom s Linou? Uděláte brzy další krok? Nemám zdání. Jsem z toho zmatený. Víš, možná jsem se právě zakoukal do jiné. Do které? To ti nemůžu říct. Mezi námi ještě k ničemu nedošlo. Před pár lety bych tu druhou nejspíš zbalil a měl bych s ní poměr, ale žádný poměr nechci. A ani nechci ublížit Liné. To vidím. Co vidíš? Tvoje srdce se už dávno rozhodlo. Toužíš po té druhé? Ne. Ano. Ano? Ne. Lina mě potřebuje. Nemůžu. Dám ti radu. Pověz té druhé, co cítíš. Když to neskusíš, budeš toho celý život litovat. Věř mi. Dík za všechno. Nevím, co bych si bez tebe počala. Ráda pomůžu.
Proč jsi vlastně nešla do hostinského pokoje k mámě? Protože tam bydlí nějaký chlap. Nebude ti to vadit, že ne? Tohle místo není pro kytky dobrý. Půjdu na chvilku ven. Takhle je to lepší. Ahoj. Ahoj. Já jsem Sylvie. Je to moje máma? No, ahoj, Sylvie. Už jsem o tobě slyšel. Já jsem Frederik. Tvoje matka je v kuchyni. Pojď dál. Vicky, je tu jedna tvých dcer. Kdo je vlastně Frederik? Jeden můj přítel ze Stockholmu. To je ten chlap, se kterým si tančila na lodi, že jo? Jo. Jak se má Karl? Fajn. Hele, Frederik tu teď bydlí, nebo jak? Ano, přechodně. Co se tu vlastně děje? Proč jste tak tajuplní, táta a ty? Nejsme tajuplní. Jsme prostě tví rodiče a žijeme tak, jak nám to vyhovuje. Je to naše soukromá záležitost. Ty mi taky neříkáš všechno. O tom chlapovi z trajektu nevím zhola nic. Mám tě ráda, zlato. A ničeho se nebojí. Mezi mnou a tvým tátou je všechno v pohodě. Nesnaž se vnášet pořádek do našeho života. Ty si především uspořádej svůj vlastní život. Musím vyprát. Minutku. Minutku. Koupelna je volná. Oblíbené lazaně jsou hotové. Promiň, ale máme ještě něco ve škole. Čau. Co? Čau. O, to vypadá lákavě. Jo, jo. Ale já mám schůzku, neříkal jsem to. Ne, s kým? Musím jít. Mám tě rád. Kam musíš jít ty? Mám odpolední. Voní to ale báječně. Sleduješ mě? Ne, nesleduju. Tak mi tedy prosím řekni, kam jdeš. Tak fajn, sledovala jsem tě. Necháme to na potom. Proč mi prostě neřekneš, s kým se scházíš? Sylvie, už mi není 15 a nejsi moje máma. Tak teď jdi hezky domů, ano? Čau.
Ahoj, krasavice. No, ahoj. Stockholm mi tolik chyběl. Musela jsem utéct z domova, je z něj teď hotový blázinec. Probereme to. A co nového o muži z trajektu? Spárovali mě s jeho nejlepším přítelem. No, zajímavý obrat. Lars je velmi pohledný. Vtipný advokát. Myslím, že mě má skutečně rád. Pohledný a vtipný, to zní závidění hodně. Máš ho ráda? Ale jo, já vlastně nevím. Možná asi bych měla, ale... Ten z trajektu. Jo, přesně, ten z trajektu. A moje matka teď žije s chlapíkem, který rozhodně není můj otec. Který je možná gay, nebo možná ne. Alinea bydlí u mě, protože Sven nechce, aby se k němu nastěhovala. Tvůj život zní jako 20 dopisů hodné Gétě. Můj život je vzhůru nohama. Možná by ses měla s tím chaosem smířit. Ha! Super nápad. Já a smířit se s chaosem. Nebo napíšeš hodné Grétě? Chce si někdo poslechnout dopis hodné Grétě? Jo. Tak dávejte pozor. Milá hodná Gréto, nedávno jsem se vrátila domů a vlastně jsem hledala klid a mír, ale od té doby žiju obklopená jen samým chaosem. Nádhera. Nedávno se ke mně nastěhoval otec, proč to mi odmítl říct. A moje dcera je v pubertě a chce, aby se s ní zacházelo jako s dospělou. Nedochází, ale co to vlastně obnáší? Co můžu udělat, aby lidé v mém životě se mnou konečně komunikovali? Milá utopená v chaosu, když lidé kolem vás nevnímají, že vás zneklidňuje chaos, který vyvolávají, musíte zřejmě hledat jiné, radikálnější metody komunikace. Možná byste měla napsat otevřený dopis, ale nezapomeňte, že jen upřímnost povzbudí druhého také k upřímnosti. Je to dobré. Lineo, můžeme si promluvit? Teď to nejde. Možná někdy po tvém čtení? Dobré jitro. Dobré. Nemáš chuť si se mnou vjet? Sylvie, myslím, že jsme si v mnoha bodech velmi podobní. Vážně? Ano. Už jsi někdy všimla, že lidstvo lze v zásadě rozdělit do dvou kategorií. Jedni udržují pořádek, druzí dělají chaos. Mnozí chodí pořád pozdě a zničí všechno, co jim přijde do ruky. Nebo se řídí svými náladami bez viditelného plánu. A pak jsou lidé jako ty a já. Na vztah by si měl člověk udělat čas. Měl by plánovat, promýšlet věci. Chápeš, co ti myslím? Jo. Mám takový pocit, že právě tohle taky potřebuješ. Nemám pravdu. Připijme si tedy na vítězství nad chaosem. A jak doufám, na mnoho společných let. Na zdraví. Na zdraví. Můžeme zkusit dát ten stůl tamhle naproti? Budeme ale muset otočit všechny židle. Jasně. Sylvie. Ne, takhle to taky není ono. Můžeme ho dát tamhle? Sylvie, musím s tebou mluvit. Je to opravdu důležité. Jsem totiž trochu nervózní kvůli čtení. Nejdřív musím získat cit pro prostor a zjistit, kde budu číst. Chápeš to? Jo, ne, jasně, chápu. Myslím, že bude nejlepší, když bude tam, kde stál původně. Svene, je všechno v pořádku. Proč se ptáš? Jsi nějaký jiný, tak odtažitý. Neseznámil ses náhodou s někým? Jestli ano, musíš mi to upřímně říct. Tak, už jsem tady.
Rodině a přátelům budeš číst a mě ne? Inge, jsem tak ráda, že jsi přijela. Snad si nemyslíš, že si nechám ujít tvoje první čtení. Tohle je moje sestra Linnea. Inge má nakladatelka a to je Sven, její přítel. Ahoj. Velice mě těší, že vás poznávám. Pojď, koukneme se dozadu. Fajn. Jo. A srdečně vás vítám. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Jsem hrdý na to, že mohu představit našeho dnešního hosta, Sylvii Nýdálovou. Jak mnozí z vás jistě vědí, rozdává Sylvie, rodačka ze Samlundu, už léta rady do života pod pseudonymem Hodná Gréta. Co ale ví málo kdo, je, že Sylvie také vydala velmi inspirující sbírku básní. A jsem hrdý na to, že vám mohu tento svazeček odteď nabízet. Její básně a sloupky jsou jakési orientační pomůcky. Ukazují humorným způsobem, jak se vyrovnávat s citovým chaosem, který nás obklopuje. Mnoha lidem už pomohli najít sebe samotné. Je to autorčino první čtení a jsem poctěn, že mě a knihkupectví Dejavy věnovala svou důvěru. Doufám, že vám tento první čtenářský zážitek co nejvíc zpříjemníme. Přivítejme tady společně skvělou autorku a úžasnou ženu, která hledá sobě rovné, Sylvii Nýdálovou. Díky, Svene, za tvoje milá slova. Jsem trochu nervózní. Nenapadlo by mě, že sem dnes přijde tolik lidí, aby si mě tady poslechli. Velice se ale těším a vybrala jsem pár sloupků Hodné Gréty, které mě za poslední léta nejvíce vzaly za srdce. Milá Hodná Gréto, budeme mít s manželem dítě. Poslední příběh, který bych vám dnes večer ráda přečetla, mi obzvlášť přirostl k srdci. Milá Hodná Gréto, celý svůj život se cítím ztracený a jakoby nepatřičný. Ať jdu kamkoliv nebo s kýmkoliv, cítím se prostě špatně. Co jen můžu udělat, abych znovu navázal kontakt? Milý nepatřičný člověče, my všichni máme občas pocit, jako bychom ztráceli kontakt s naším světem. V takových chvílích by se měl člověk zahloubat do knihy, aby věděl, že není sám. Nebo si pohlaďte zvíře a zjistíte, že jste ve spojení se vším na světě. Nebo někomu, kdo pro vás něco znamená, pohledněte hluboko do očí. Pak budete vědět, že nemůžete být nikdy nepatřičný. Napíšete tam, prosím, Ralfovi. Ovšemže. Dáváte vždycky všem tak moudré a báječné rady do života. Díky moc. Díky. Děkuji. Díky, Svene, za všechno. Mám tam vepsat něco určitého? Sylvie, miluju tě. Nemůžu proti tomu nic dělat. Vím, je to zlé kvůli Linné, ale nemůžu jinak. Sylvie! Prosím tě, tati! Sylvie, dovol, abych ti představil, to je Gustav, můj dobrý přítel. Zdravím, moc mě těší. Bylo to skvělé čtení, už musím jít. Sylvie, mrzí mě to. Je ti jasné, co děláš? Já vím, bylo to nevhodné, ale co mám jiného dělat?
Možná si nějak vyřešit soukromí. Nemůžu už všem něco předstírat. Miluju tě. Vždyť mě sotva znáš. Šťastná a vyrovnaná s myšlenkama na budoucnost a pak přijdeš ty a přebereš mi ho. Nikoho jsem ti nepřebrala. Sven je ten muž z trajektu. Snažila jsem se mu vyhýbat, jak to jen šlo. Celou dobu jsem se snažila, abyste zůstali spolu. Proč všichni chtěli jenom tebe? To je blbost, palili vždycky jenom za tebou. Aby mě dostali do postele, ale vzít si chtěli tebe. My dvě jsme skončili. Kruci! Tady dole je moje webová stránka, jestli se mi chcete někdy ozvat. Potěšilo by mě, kdybychom se zase setkali. Sylvie, to čtení bylo naprosto báječné. Díky. Larsi. Mrzí mě to. Byla chyba vůbec o nás uvažovat. Ale ten den na lodi, kdy jsme na sebe pořád naráželi, to byl nejkrásnější den mého života. Myslím pořád jenom na tebe. Buší mi srdce, když tě vidím. My patříme k sobě. Právě jsme zničili život mé sestře. To si nemůžu odpustit. Myslím, že bychom se už neměli vídat. Měj se dobře, Svene. Zbalil věci a odešel. To ale přece není důvod k pláči. Jsem si jistá, že je mu dobře. Já jsem v tom. A co na to, Per? Nebere mi telefon. Udělala jsi těhotenský test. Zpozdilo se to jen o den, ale mám takový pocit. Pojď sem. Bude to dobré. Všechno bude dobré.
Mami, promiň, nechtěla jsem tě vylékat. To byl včera večer, co? Já to nechtěla. Neměla jsem v úmyslu Linie ublížit. Tvůj chlap z trajektu. Život umí být pěkně zapeklitej. Chceš se sem nastěhovat? Mám ti povlíknout postel? Ne, jdu si pro poslední Karlovy věci. A kde vůbec je? No, zase doma. A ta tvá pánská návštěva? Frederik je zpátky ve Stockholmu. Tady, koukni se. Přinesla jsem pozvánku na naši oslavu 40. výročí svatby. Vy chcete slavit výročí svatby? Já myslela, že máte před rozvodem. Nemel nesmysly, proč bychom se měli rozvádět? Mami, já jsem... Načapala jsem tátu ve skladu knihkupectví, jak se líbal s chlapem. Co dělal ve skladu knihkupectví? Mami, slyšíš mě? Táta se muchloval a líbal s chlapem. Táta je gej. Tvůj táta je gej celý život. Ty jsi to věděla? No, ze začátku přirozeně ne, ale od určitého okamžiku jsem to pochopila. Nebylo to lehké, ale miluju Karla, i přesto, že je gej. Poznala jsem ho ve škole a věděla jsem, že bude otcem mých dětí a strávím s ním celý svůj život. Možná je to těžké pochopit, ale tvůj otec je pro mě nejdůležitějším mužem. Jenže on pobíhá po městě, cicmá se s mužskýma, jezdí s nima na výlety a dělá s nima Bůh ví co. Je to všechno hnusný pokrytectví. On nepobíhá po městě s cizejma mužskýma. Tráví svůj čas s Gustavem a to je báječný člověk. Možná je trošku impulzivní a vyvádí tvého otce z míry, ale... No tak, ty znáš Gustava. No jasně, a tvůj otec zná Frederika. Sylvie, nemusíš chápat všechno, co děláme. Tak jo, to stačí, je to celé neuvěřitelná fraška. Ty máš poměr, táta je gej a teď oslavíte 40. výročí svatby. Takhle to ve vztazích přece nechodí. V tom našem očividně jo. Sylvie... Láska je chaotická a nevyspytatelná a je to tak dobře, jinak by byl život fádní. Koukni se na sebe. Miluješ přítele své sestry. Jo, ale rozdíl mezi tebou a mnou je v tom, že je to špatné a že to chápu jako velkou chybu. A že se nebudu znovu řídit svými emocemi a neudělám něco tak ubohého. Rodiče by měli být vzorem pro své potomky. Věděla jsi, že táta řekla Haně, že jste se spolu vyspali ve 14? Jo, a ona je teď v tom. Vždyť je ještě dítě. Jako byste byli všichni závislí na katastrofách, nemůžete se aspoň pokusit vnést trochu pořádku do svých spackaných životů. Babi, můžu u tebe bydlet? Jsem očividně jedna velká katastrofa. Ano, tak jsem to nemyslela. Jasně, že můžeš, pojď. Myslím, že tvoje matka potřebuje být chvilku sama. Popípnutí mi můžete zanechat vzkaz. Ahoj, Lineo. To jsem já. Prosím, zvedni to. Ahoj, Sylvie, tady Sven. Vím, že si myslíš, že je špatné, že se milujeme a možná máš i pravdu. Ale i v tom špatném je něco správného, nemyslíš? Prosím, dej nám ještě šanci. Sylvie, zlato, to jsem já. I když jsem gay, jsem tvůj táta i nadále. Mám tě moc rád a chci, abys konečně zvedla ten zatracený telefon a mluvila se mnou. Ahoj, Hano, je ti dobře? Mrzí mě to, zlato, jsem tu. Pomůžu ti, děj se, co děj. Lineo, zlatíčko, opičko, halo. Ani při Lineo, opičko, to nezvedneš. Milá, hodná Gréto. Bez hlavě jsem se zamiloval do jedné ženy, ačkoliv je naše situace z morálního hlediska, tak říkajíc, dvojznačná.
Jak jí mám sdělit, že jsem si jist, že je mi souzená? Zdraví krvácející srdce. Lineo, si moje sestra a moje kamarádka. Mrzí mě to a mám tě ráda. Prosím, neignoruj mě. Já tě miluju. Inge, nechceš se ke mně nastěhovat? Ne, chci ti jenom něco říct. Dřív, než se to dozvíš odjinut. O bože. Mám totiž nového přítele. Jestli mi povíš, že to táhneš se Svenem, zabiju tě. Ne, se Svenem ne. S mým tátou, nebo s milencem mé matky, s Lineou? Ne, s Larsem. Svezl mě po čtení domů a nějak to vyplynulo. Páni. Je to divné? Ne, je to nečekané, ale ne divné. Mám velkou radost. A ty? Moje sestra se mnou nemluví. Táta se přiznal, že je gay, máma žije šťastně ve volném svazku. A moje dcera je těhotná. A odešla z domu. A Sven? Zmatek a chaos. Jestli to se Svenem je láska, pak ji nechci. To jsou jen žvásty. Ne, vážně, skončila jsem s chlapy jednou provždy. Mám ti přečíst, co k tomu kdysi napsala jedna moudrá žena? Vláčíš s sebou obě moje knížky. Tuhle mi darovala Lars. Takže, jo, tady je to. Co nepřijmeš, tak ztratíš. Přijmi chaos. Přijmi ho beze zbytku. Jo, to napsala naivní, hloupá husička. Ne, tohle napsala moudrá žena, která zná život. Paní Nýdalová? Ahoj, Pére. Říkej mi klidně, Sylvie. Paní Sylvie, miluju vaši dceru. Vím, je mi teprve 15, ale mám srdce a rozum. A budu Hanu i to malé milovat a chránit, to vím určitě. Zkus to přijmout. Je fajn, že jsi přišla. Cítím se jako vyvrhel. Jo, všichni se tak občas cítíme. Vítej v klubu, pojď. Máma tě moc ráda uvidí. Opravdu? Samozřejmě. Kdo všechno je na mě teď naštvaný? Mám dojem, že všichni. Není obvyklé, aby se na veřejnosti někdo líbal s přítelem své sestry. To byla sice chyba, ale že se zamilovala do Svena, chyba nebyla. Je to osud, takže vzhůru do jámy lvové. Budu tě krýt. Půjdu k Haně. Díky. Ahoj. O bože, Vili má mladé? Vili je teď Vilemína. Jak tak vidím, je to dneska moderní. Ano, chtěla jsem se omluvit. Nenaslouchala jsem ti. Nebrala jsem vážně tvoje city k Pérovi, prostě jsem si myslela, že jsi moc mladá na velké city a odpovědnost. Mami. Ale pravděpodobně musím akceptovat, že když jste s Pérem připraveni jít po společné životní cestě, tak jste zřejmě dost staří na to, abyste se takhle rozhodli. Teď už chápu, že ty a Pér... Mami. Nech mě domluvit. Zřejmě je možné... Že když člověk někoho pozná, prostě ví, že je to Mami, ten pravý. Mami, já nejsem těhotná. Oh, to je fajn. To je přece fajn, ne? Oh. Ahoj.
Kde je Per? Per? Rozešli jsme se. Tohle je Olaf. Dneska jsme se seznámili. Hned jsme věděli, že patříme k sobě. Láska na první pohled. A zase se nastěhuješ domů? Jo, myslím, že jo. Cool. Oh, zlato moje. Pojď ke mně. Mrzí mě to. Mrzí mě, že jsem byla tak netolerantní. Nemusí tě to vůbec mrzet. Hm? Milostný život není zrovna jednoduchý. Jo, asi jsem přečetla málo rádců na téma, jak akceptuju volné manželství rodičů. Pomoc, můj otec je gay. Zkus napsat rádce sama. Ano, to bych asi mohla. Měla byste jít za Linéu a promluvit si s ní. Příště budeme mít kluky. Provedu. Byla jsem zmatená. Ztratila jsem prostě hlavu. To se nemělo stát. Já jsem se po uši zamilovala, ale ty jsi moje rodina, jsi moje sestra. Řekla jsi, že se zamilovala? Co? Ne. Teda já myslím, já nevím, možná já. Bylo to bez tak všechno. Miluješ Svena? Jo. Jsi moje sestra. Já vím. A mám jen jednu sestru, že jo? Jo, jak se zdá, tak jo, jo. Takže se nemůžu věčně zlobit na svou jedinou sestru. A už vůbec ne kvůli jednomu zaběhlému mužskému. Díky. A teď běž za ním. Co? Jo, Sven je tak jako tak nudný, abys věděla. S tím svým knihkupectvím a raním běháním. Mně je opravdu mnohem líp bez něj. Měla bys ho polapit. Hej, Sylvie. Ano? O bože, vypila jsem sklenku sektu. Můžu řídit? Tati, pomoz mi polapit lásku. Jasně. No tak. Tati, mám řídit? Ne, už to zvládnu. To byla jenom řadící páka. Tak jeď! Teď už jedu, nebo ne? Děláš? No, já... Kde je Sven? Jel k trajektu. Oh, bože! Inge je báječná, nepokaz si to! Musíme k trajektu, tak onem rychle! Dědo, přidej plyn! Milá hodná Gréto, bez hlavě jsem se zamiloval do jedné ženy, ačkoliv je naše situace z morálního hlediska, tak říkajíc, dvojznačná. Díky. Jaký mám sdělit, že jsem si jist, že mi souzená? Zdraví krvácející srdce.
Milé krvácející srdce, na první pohled vypadá tvoje situace zlé, ale možná je na ní taky něco dobrého. Buď si jistý, že když své milé pohledneš do očí a na jeden tep se ti zastaví srdce, pak její srdce, bude-li cítit stejně, taky vysadí na jeden tep. Až se znovu uvidíte, vezmi ji do náruče. A ona už bude vědět. Věř mi, že bude. České znění připravili Anna Brousková, Josef Pejchal, Týna Průchová, Viktorie Taberiová, Ladislav Cigánek, Irena Máchová, Svatopluk Šuler, Daniela Bartáková, Jiří Pondělíček, Petr Kočík, Libuše Vicová, Kristýna Pavlíková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Zuzana Taberiová. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2018.